Já vás všechny srdečně vítám v modlitevně církve adventistů 7. dne v Šumperku na první přednášce v rámci Národního týdne manželství. Ta přednáška, ten název mám tady za sebou, Tajemství šťastného manželství. A vítám mezi námi Raimunda Fuchse, kazatele z Rakouska, a jeho manželku Sisi, která přicestovala spolu s ní, také Moniku Naumann, která bude překládat. Jestli dovolíte, tak já bych rád něco řekl také k osobě bratra Raimunda, protože my jsme se setkali už včera večer, dneska jsme také absolvovali nějaké přednášky pro školy. Raimund Fuchs, jak už jsem říkal, je kazatelem, ale je také manželským poradcem a rodinným poradcem. Jeho koníčkem je křesťanská psychologie a terapie rozhovorem. Možná jste to neslyšeli ještě, ale je také terapie rozhovorem. 40 let se také věnoval programu odvykání kouření, je zakladatelem kurzu přípravy na manželství a pořádal také více než 10 let tábory pro děti ve věkové skupině 13 až 16 let pod hlavičkou organizace Pathfinder. Takže to je k té jeho osobě a já už bych teď mu předal slovo a taky bych poprosil Moniku, aby překládala. Raimunde, prosím. Ich wünsche allen einen schönen guten Abend. Přeji vám krásný dobrý večer. Es ist schön, dass wir mit euch hier zusammen sein dürfen. Je moc fajn, že tady s vámi můžeme být spolu. Und wir freuen uns, dass wir mit euch in dieser Woche der Ehe und Familie, die ihr hier habt. A je super, že tady během tohoto mezinárodního týdne manželství euch auch wichtige Gedanken mitgeben dürfen in Bezug auf Ehe und Familie. Můžeme přemýšlet o důležitých věcech ve vztahu k manželství a rodině. Meine Familie möchte ich euch ein bisschen vorstellen. Chtěl bych vám trošku představit svou rodinu. Hier habt ihr meine Familie. Vor einem Jahr ungefähr haben wir uns ein Treffen gehabt bei meinem 70. Geburtstag. Tady máte moji rodinu a zhruba asi tak před rokem, kde jsme se setkali k mým 70. narozeninám. Und ihr seht hier unsere beiden Kinder, die Tanja, die älteste. Tady vidíte naše obě děti, Tanja je ta starší. Und Manuel, der jüngere. A Manuel je ten mladší. Tanja ist verheiratet mit Mario und ist Kindergärtnerin. Tanja je provdaná za Maria a je učitelkou v mateřské školce. Sie arbeitet in einem öffentlichen Kindergarten und hat auch jetzt einen christlichen privaten Kindergarten ins Leben gerufen. Ona pracuje ve veřejné mateřské školce, ale také založila křesťanskou mateřskou školku. Und arbeitet mit ihrem Mann eben auch in der Seelsorge. Hier haben wir den Kindergarten Arche Noah Junior. Ano, tady mají tu privátní nebo soukromou mateřskou školku, která se nazývá Arche Noah Junior, a pak ještě pracuje jako vlastně taky ten vztahový poradce. Seit über 45 Jahren arbeiten wir beide, Sisi und ich, in der Seelsorge in Österreich. Už asi kolem těch 45 let pracujeme já a Sisi v té oblasti té terapie tím rozhovorem. Und ihr Mann war über 10 Jahre lang Gemeindeleiter in Wien Kagran. A Mario, ten muž Tani, byl wieviel Jahre? Über 10 Jahre. Přes 10 let byl vedoucím sboru Kagran ve Vídni. Manuel ist vom Beruf Tischler und Zimmermann. Takže Manuel je vyučen jako tesař. Und er hat mit seiner Frau Monika einen Verein gegründet, der heißt CVB.
A on založil se svojí ženou takový spolek, který se nazývá CEFABE. Centrum für Familie und Begegnung. Centrum pro rodinu a setkávání. Und sie helfen den Menschen in ihren Nöten. A oni pomáhají lidem v jejich potřebách, v jejich nouzi. Sie geben Kleider aus, sie haben Secondhand Shop, sie haben Nahrungsmittel, die sie verteilen. Takže mají tam vlastně buď jakoby dávají oblečení, nebo tam mají sekáč a zároveň i se starají lidem o jídlo, když je třeba. Und seit einiger Zeit hat die Gemeinde, die politische Gemeinde Mistelbach, sie gebeten, dass sie die ganze Flüchtlingsfrage von Ukraine übernehmen. A minulý rok, když taky nastala ta válka v Ukrajině, tak přímo ta obec nebo městečko Mistelbach je poprosilo, aby převzali vlastně péči o ty uprchlíky. Und seit 8 Jahren bin ich ORF. A už přes 8 let jsem ORF. Wisst ihr, was ORF heißt? Víte, co to znamená? Ja, normalerweise österreichischer Rundfunk. Ano, normálně to znamenala zkratka pro rádiovou stanici. Aber seit 8 Jahren heißt es Opa Raimund Fuchs. Ale už 8 let to znamená dědeček Raimund Fuchs. Ja, und das ist Jonathan. Takže to je Jonathan. Und die Laura. A Laura. Und Jonathan geht jetzt schon in die zweite Klasse und sie geht jetzt bald in die erste Klasse. Takže on chodí do druhé třídy a ona půjde brzy do první třídy. Und sind die beiden Kinder von Manuel und Monika. A to jsou obě děti od Manuela a Moniky. Jetzt kennt ihr ein bisschen unsere Familie. Takže teď jste mohli trošku poznat naši rodinu. Und wir sind dem lieben Gott dankbar, dass wir alle als Familie für Gott wirken dürfen. A my jsme Pánu Bohu nesmírně vděční, že všichni jako rodina můžeme pracovat pro Boha. So, nächstes Bild. Další. Wenn wir von Familie sprechen, sprechen wir von etwas ganz Wichtigem. Když mluvíme o rodině, tak mluvíme o něčem nesmírně důležitém. Familie ist eigentlich die kleine Keimzelle der ganzen Gesellschaft. Protože rodina je vlastně takovým malým zárodkem celé společnosti. Es ist ja immer so, dass auch im Körper alles von kleinen Zellen aufgebaut wird. Stejně tak je to i v našem těle, že všechno je postavěno od těch nejmenších buněk. Und wenn eine Zelle krank ist, dann spürt das der ganze Körper. A když onemocní jedna buňka, tak to pocítí celé tělo. Und so ist es auch mit der Familie, mit der Ehe. A stejně tak to je i s rodinou a s manželstvím. Wenn eine Ehe gesund ist, ist auch die Gesellschaft gesund. Když je manželství zdravé, tak je i společnost zdravá. Wenn eine Zelle, eine Ehe oder eine Familie krank ist, wird auch die Gesellschaft krank. A jestliže jedna buňka, jedno manželství, jedna rodina jsou nemocné, tak potom i společnost to pocítí. Das gilt auch für die Kirche, für die Gemeinde. A stejně to platí i pro církev, pro sbor. Deshalb überlegen wir uns doch, wie schaut unsere Familie aus. A proto bychom se měli také zamyslet nad tím, jak vypadá naše rodina. Können wir etwas tun, um eine Familie zu verbessern und wieder gesund zu machen? Můžeme udělat něco, abychom zlepšili tu rodinnou situaci a uzdravili? Denn wir leben in einer Welt, wo die Familie immer mehr und mehr zerbricht. Protože žijeme ve světě, kde rodina je stále více zničená. Reinhard May hat einmal ein ganz wertvolles Wort gesagt. Nächstes Bild. Reinhard May jednou řekl velmi vzácná slova. Er ist der bekannte Liedermacher und Sänger. Je velmi známým skladatelem písní a zpěvákem. Er hat gesagt, je kaputter die Welt ist, desto wichtiger ist es, dass das Zuhause gesund ist. A on řekl, čím rozbitější je svět, tím důležitější je, aby to doma bylo zdravé. Wir brauchen also gesunde Familien. My tedy potřebujeme zdravé rodiny. Und wir wollen uns heute die Frage stellen,
Wie schaut's denn in unseren Familien aus? A my si dnes položíme otázku, jak to tedy vypadá v našich rodinách. Denn jeder von euch lebt in einer Familie? Protože každý z vás žije v nějaké rodině. Kommt aus einer Familie? A pochází z nějaké rodiny. Hat selber eine Familie? Má sám nějakou rodinu? Oder möchte eine Familie gründen? A nebo by chtěl založit rodinu? Und wir wissen heute, dass viele es wohl möchten, aber nicht können, eine gute Familie zu machen. A my taky dnes víme, že mnozí by chtěli založit rodinu, ale nemohou. Und ich möchte einfach das Wort Familie als Akronym nehmen. A my si teďka vezmeme to slovo familie, rodina, jako akronym. Monika hat sich bemüht, das zu übersetzen. A Monika se snažila to trošku přeložit. Bin sehr dankbar dafür, was du da gemacht hast. Und so beginnen wir mit dem ersten Buchstaben F. Und wir fragen uns, ist unsere Familie ein Ort der Freude? A tak začneme tím prvním písmenkem F a můžeme si položit otázku, jestli je rodina místem, kde panuje radost. Oder gibt's da viel Trauer und viel Leid? Nebo tam je hodně smutku a utrpení? Viel Tränen und viel Krieg? Hodně slz a bojů. Und man müsste die Frage stellen, kann ich etwas dazu beitragen, dass es ein Ort der Freude wird? A pak si teda nutně musíme položit také otázku, mohu já nějak k tomu přispět, aby se to stalo místem radosti? Wo ich mit Freude nach Hause komme? Abych mohl přicházet s radostí domů? Und wo ich auch Freude erlebe? A kde také radost prožívám? Denn viele sind oft sehr traurig in der Familie. Protože mnozí jsou velmi nešťastní v rodině. Und ich habe dann noch das N hineingenommen und das heißt dann, ist die Familie ein Ort, wo wir Freundschaft erleben? A já jsem tam pak přidal ještě to N do závorky a to znamená přátelství. Takže je také rodina místem, kde jsme přátelé? Erleben wir in der Familie dieses Miteinander, dieses wie zwei Freunde oder mehrere Freunde zusammen sind? Prožíváme tam tady to společenství navzájem jako dva nebo více přátel? Oder ist das schon eine Feindschaft, die wir da erleben? A nebo tam prožíváme spíše nepřátelství? Und dann fragen wir uns, was kann ich dazu tun, damit das wirklich eine Ortschaft ist mit vielen Freuden und Freunden? A tak se musíme zeptat sami sebe, co proto můžeme udělat, aby se to stalo místem radosti a přátelství. Das A steht für Annahme. Takže A stojí za přijetí, já jsem tu dala pod to písmenko D, jako domov přijetí. Ich frage euch wieder, ist eure Familie ein Ort, wo jeder der sein darf, der ist? A znovu otázka, je rodina, vaše rodina tím domovem, kde každý může být tím, čím je? Wo jeder angenommen ist und nicht etwas vorspielen muss. Kde je každý přijat takový, jaký je, nemusí si na nic hrát? Wir leben halt in einer Welt, wo wir alle Masken tragen. My dnes žijeme ve světě, kde všichni nosí masku, nějakou masku. Wir müssen freundlich sein. Musíme být přátelští. Verkäuferin, wenn einer Schuhe kauft, hat schon 5 Paar Schuhe da. Ta prodavačka, která prodává boty, tak tam má už připravené nějaké ty boty. Und sie muss freundlich sein und sagen, darf ich Ihnen noch etwas zeigen? A tak musí být přátelská a musí jim říct, mohu vám ještě něco ukázat. Am liebsten würde sie ihn auf den Mond schießen. A možná, že by je nejraději vystřelila na měsíc. Und man kann den anderen nicht so akzeptieren, wie er ist, man muss ihn ändern. My nejsme schopni přijímat toho druhého takový, jaký je, a snažíme se je změnit. Ihr seid noch nicht verheiratet, gell? Vy ještě nejste sezdaní, že? Aufpassen. Dávat pozor. Wie lange seid ihr verheiratet? Jak dlouho jste spolu? Nein. No, 35? 45. 45 Jahre? Applaus.
Das ist nicht ist schon selten 45. To už je zřídka kdy. So, jetzt habe ich eine Frage an die Frau. A teď mám otázku na tebe. Hast du deinen Mann endlich so weit, wie du ihn haben wolltest? Máš konečně svého muže konečně tak daleko, jak jsi to přála? Jako už se dostal tak daleko, jak by si to přála mít? Schon lange. Schon lange. Der arme Mann. Chudák muž. Er wird nicht so angenommen, wie er ist. Er muss manipuliert werden. Er muss verändert werden. Nemohl být přijatý takový, jaký je, musel být zmanipulován. Aber es geht ne, ne. Du kannst niemanden verändern. Ne, tak to nefunguje. My nemůžeme někoho změnit. Wenn ihr einmal heiratet, dann sagst du vor Gott, ich liebe dich so, wie du bist, mit deinen guten und mit deinen Schwächen. Když si někoho vezmete, tak před Bohem říkáš, že ho miluješ takovýho, jaký je. Du musst ihn annehmen, so wie er ist und umgekehrt auch. Musíš ho přijmout takového, jaký je, a stejně naopak. Du kannst niemanden ändern. Nemůžeš nikoho změnit. Die Ehe, die Familie ist ein Ort, wo man so sein darf, wie man ist. Takže manželství a rodina je místem, kde může být každý takový, jaký je. Aber wenn ich so in die Ehen hineinschaue, in die Familien, da wird manipuliert und der Mann manipuliert die Frau den Mann, die Eltern die Kinder, das ist Katastrophe. Ale když se kouknu na rodiny všeobecně, tak vidím, jak tam žena manipuluje s mužem a naopak a zase rodiče s dětmi a děti s rodiči. Es wäre doch schön, wenn wir zu Hause ich sein darf. Byl by přece krásné, kdybych mohl být doma sám sebou a nemusel bych si na nic hrát. Das M steht für miteinander. Takže M znamená to prožívání toho společenství, být spolu, takže oba spolu. Die Frage stellt sich wieder, ist unsere Familie ein Ort des Miteinanders? A znovu ta samá otázka. Je naše rodina taková, že tam prožíváme to vzájemné společenství? Oder ist es schon ein Nebeneinander geworden? A nebo už spíš žijeme tak vedle sebe? Und oft höre ich Leute in meiner Ehe- und Familienberatung sagen, wir haben uns auseinandergelebt. A často během toho poradenství, když naslouchám lidem, tak se dozvídám, že no, my už tak žijeme spíš vedle spolu, vedle sebe. Es ist kein miteinander mehr, es ist ein nebeneinander. Že už nežijí spolu, ale vedle sebe. Oder ist es vielleicht sogar ein gegeneinander? Nebo možná proti sobě. Man, ihr müsst euch das vorstellen, das ist furchtbar, wenn man in der Familie um überleben kämpfen muss. Člověk si to musí představit, jak strašné to musí být, když člověk v rodině musí zápasit o přežití. Und überlegt euch, ob ihr da nicht was machen könnt in eurer Familie, damit es wieder ein Miteinander wird. A tak zkusme přemýšlet, jestli bychom my nemohli k tomu nějak přispět, abychom znovu mohli začít prožívat to vzájemné společenství. Das I steht für Insel der Ruhe. A I znamená ostrov pokoje. Und ich frage euch wieder, ist eure Familie, in der ihr seid, die ihr gestaltet habt, eine Insel der Ruhe? Takže znovu ta samá otázka. Je ta vaše rodina, kterou jste vytvořili, také ostrovem pokoje? Denn du musst ja in dieser Welt ums Überleben und ums Bestehen kämpfen. Protože ty musíš v tomto světě zápasit o přežití a o to, abys obstál. Und der Sinn wäre der, dass du aus dem Kampf nach Hause kommst und Ruhe findest. A smysl potom by byl v tom, že ty tady z toho boje můžeš přijít domů a nalezneš tam pokoj. Dass du zu Hause Kraft schöpfen kannst und wieder gesund wirst. Abys mohl doma natankovat znovu sílu a mohl se uzdravit. Um dann wieder hinauszugehen in die Welt, in die Arbeit, um wieder kämpfen zu können. Abys mohl znovu vyjít ven, tam do toho světa, do práce a měl znovu sílu bojovat. Aber es ist ganz schlimm und macht krank, wenn es anders ist. Ale je to velmi smutné a špatné, a dokonce to působí nemoci, když je to naopak. Wenn du aus dem Kampf
hineinkommst in den Krieg und wieder in den Kampf gehen musst. Když z toho boje přicházíš do války a zase z té války odcházíš do boje. Und diese Insel der Ruhe kommt deshalb, weil ihr einander annehmt und euch Freude schenkt und es miteinander sagt. A tady ten ostrov pokoje závisí na tom, jestli si právě navzájem činíme radost, prožíváme vzájemné společenství a jsme schopni přijímat sami toho druhého takový, jaký je. Das L steht für Liebe. A L znamená láska. Meine Frage ist wieder, ist die Familie, in der du lebst, ein Ort der Liebe? A znovu otázkou je, je tvá rodina místem lásky? Nicht unbedingt des Gefühls. Nemusí to nutně znamenat ten pocit. Sondern die Entscheidung, dem anderen Gutes zu tun und ihm zu helfen und für ihn da zu sein. Ale spíše to rozhodnutí být tady pro toho druhého a být mu ku pomoci. Wir brauchen Liebe. Potřebujeme lásku. Ohne Liebe gibt es kein Leben. Bez lásky nejde žít. Und wenn da zu Hause keine Quelle der Liebe ist, wo soll ich sie dann haben und bekommen? A pokud se domov nestane pramenem lásky, odkud ji mám potom načerpat? Das I steht für Identifikation. A I znamená identifikace, identita. Und meine Frage stellt sich wieder, ist meine Familie ein Ort, wo ich mich identifizieren kann? A znovu ta samá otázka, je rodina pro mě tím místem, kde se mohou identifikovat? Besonders wo die Kinder sich identifizieren können. A obzvláště, kde se ty děti mohou najít a najít sami sebe identifikovat. Wo sie auf den Papa schauen können und jetzt wissen sie, was es heißt, Mann sein. Kde se mohou podívat na otce a pochopit, co to znamená být mužem. Wo sie auf die Mama schauen können und wo sie wissen, was es heißt, Frau sein. Kde se mohou podívat na mámu a dozvědět se, co to znamená být ženou. Das wird gerade in einer Welt heute viel wichtiger als wir glauben. A právě v tom dnešním světě se to stává čím dál tím více důležitějším, než si dokážeme vůbec představit. Denn heute in der Genderbewegung verlieren wir alle Normen, was es heißt, Mann und Frau sein. Protože v dnešní době v tom gender hnutí ztrácíme všechny normy a hodnoty. Die Frauen wollen Männer sein, die Männer wollen Frauen sein und keiner ist glücklich. Ženy chtějí být muži, muži chtějí být ženami a nikdo není šťastný. Wir brauchen Identifizierungen, dass ich weiß, was ist mein Leben, was ist richtig und was ist falsch. My potřebujeme tady tu vlastní identifikaci, abychom pochopili, co je naším životem, a was ist mein Leben und was ist richtig und was ist falsch. Co je správné a co špatné. Weil sonst haben wir ein Chaos in dieser Welt. Protože jinak panuje pouze chaos v tomto světě. Und das E steht für Erziehung. A E znamená výchova. Und die Frage stellt sich noch einmal, ist meine Familie ein Ort der Erziehung? A opět je moje rodina místem výchovy? Allein sein ist leichter als zu zweit sein. Být sám je jednodušší než být dva. Und wenn es eine Familie ist, dann wird es noch schwieriger. A když už je to rodina, tak je to ještě těžší. Denn wenn ich alleine bin, kann ich nach Hause kommen, wann ich will. Protože když jsem sám, můžu přijít domů, kdy chci. Keiner fragt mich, wo warst du denn? Nikdo se mě neptá, kde pak jsi byl. Aber in deiner Familie ist es klar, dass man fragt, wo bist du denn gewesen? Ale v rodině je jasné, že se pak lidi ptají, kde jsi byl. Und wenn du am Abend schlafen gehst, dann alleine, dann kannst du das Fenster aufmachen, weil du Luft brauchst. A když jdeš potom večer spát a seš sám, tak můžeš otevřít okno, protože potřebuješ vzduch. Aber wenn du zu zweit im Zimmer schlafst, dann schreit der eine, mach zu, es ist kalt, und du sagst, ich mach auf, ich brauche Luft. Ale když jste dva, tak ten jeden začne křičet, zavři to okno, mě je zima. A ty řekneš, ale já potřebuju vzduch. Aber wir brauchen das, um einander zu helfen und zu schleifen, damit wir Menschen werden. Ale my to potřebujeme, abychom se mohli navzájem tak nějak vychovávat a tak obrušovat.
wir müssen lernen, aufeinander einzugehen und ja, vielleicht auch manches Mal Kompromisse zu schließen. A my se musíme naučit nějak vycházet si vstříc navzájem a někdy možná udělat i nějaký ten kompromis. Und das hilft uns, unsere Charakterbildung voranzukommen. A to také pomáhá, abychom mohli se vyvíjet v tom růstu našeho charakteru. Okay. Man hat herausgefunden, dass es einige Punkte gibt, an denen man eine gute und auch eine schlechte Familie kennt. Okay, takže teď jsme mohli poznat několik bodů, podle čeho poznáme, jestli je rodina dobrá nebo špatná. Und ich hoffe, ihr merkt euch das alles oder ihr schreibt euch das auf. A já doufám, že si to všechno zapamatujete nebo si to zapíšete. Damit euch auch wirklich, damit ihr auch eine Veränderung erlebt in eurem Leben. Abyste taky mohli prožít změnu ve svém životě. Denn es wäre schade, wenn euch die Leute fragen, was war denn heute Abend? Protože by byla škoda, kdyby se vás lidi zeptali, jaké to bylo dnes večer. Und ihr sagt, ja, war sehr schön. A vy byste řekli, bylo to moc pěkné. Was hat er denn gesagt? A co teda řekl? Weiß ich nicht mehr, aber schön war's. Už nevím, ale bylo to pěkné. Also, schreibt euch ein paar Punkte auf, die sind sehr wichtig. Takže můžete si zapsat pár bodů, to je velmi důležité. Also, kranke Familien erkennt man an einigen Punkten. Takže nemocné rodiny člověk pozná podle několika bodů. Der erste Punkt ist, man hat in kranken Familien keine Möglichkeit, Gefühle auszudrücken. Takže za prvé, v nemocných rodinách nemá člověk možnost vyjádřit, nebo není schopen vyjádřit své pocity. Ihr könnt eure Familie ein bisschen analysieren und euch die Frage stellen, wie schaut es in unserer Familie aus? Ist sie eine kranke oder gesunde Familie? A vy můžete trošku zanalyzovat svoji rodinu, nebo se i navzájem o tom pobavit a zjistit, jak to vypadá u vás. Also erstens, die Unfähigkeit, Gefühle auszudrücken, zeigt, dass die Familie krank ist. Takže za prvé, neschopnost vyjádřit pocity ukazuje, že ta rodina je nemocná. Man darf nicht sagen, was man in seinem Herzen fühlt. Člověk nesmí říct, co pociťuje ve svém srdci. Das führt uns auch zum zweiten Punkt. A to nás vede k tomu druhému bodu. Kranke Familien, da gibt es kaum Kommunikation miteinander. V nemocných rodinách se stěží najde nějaká komunikace. Man redet zwar schon. Člověk sice mluví, aber man versteht sich nicht. Ale nerozumí si. Man redet allgemeine Dinge. Člověk mluví o takových všeobecných věcech. Geht's dir? Jak se máš? Wie war's in der Firma? Jaké to bylo ve firmě? Was gibt's heute zum Essen? Co bude dnes na jídlo? Aber das ist nicht Kommunikation. Ale to není komunikace. Es muss tiefer gehen. Musí to jít hlouběji. Weißt du, wie es deinem Mann geht? Víš o tom, jak se daří tvému muži? Weißt du, was deine Frau gerade fühlt? Víš o tom, co prožívá právě tvá žena? Kennst du dein Kind? Znáš své dítě? Was es gerade im Herzen trägt, welche Last sie hat? Co ho právě, jak si, co právě prožívá ve svém srdci, jaká nosí břemena? Manches kann man nicht vom Gesicht ablesen. Mnohé nejsme schopni odečíst pouze tak z výrazu tváře. Da muss man reden miteinander. Člověk musí taky začít spolu mluvit. Also wenn nicht viel geredet wird und nicht tiefer gegangen wird im Gespräch, dann ist das eine kranke Familie. Takže pokud se v rodině příliš mnoho nemluví a nejde se do hloubky, tak potom se jedná o nemocnou rodinu. Drittens, kranke Familien zeichnen sich aus, weil Konflikte nicht gelöst werden. A za třetí, se nemocné rodiny vyznačují tím, že se neřeší problémy. Wir leben in einer konfliktreichen Zeit. My žijeme v době, která je bohatá na konflikty. Und Konflikte gibt's in jeder Ehe und jeder Familie. V každém manželství a v každé rodině jsou konflikty. Aber man muss sie lernen zu lösen. Ale člověk se musí naučit je řešit. Konflikte sind nicht das Problem. Konflikty nejsou problémem. Das Problem ist, wie man die Konflikte löst. Problémem je to, jakým způsobem člověk ty konflikty řeší. Und wenn man dann vielleicht denkt, ach, wird schon werden, irgendwann wird sich das schon von selber lösen. Takže pokud si člověk myslí, a to už nějak dopadne, nějak se ten konflikt potom vyřeší.
wenn man scheu ist, Konflikte anzugehen, pokud se člověk zdráhá nějak začít řešit ty konflikty, dann kommt ein Konflikt zum anderen und wird immer mehr. Tak se začnou ty konflikty hromadit a bude jich stále víc. Ja? Und dann kommst du nicht mehr weiter. A pak už nebudete schopni se pohnout dál. Das ist wie beim Schneescheren, beim Schneeschaufeln. Je to jako při odhazování sněhu. Wenn du nicht immer weg schubst, když to nebudete stále opakovaně odhazovat ten sníh, tak bude ta hromada sněhu stále větší a větší, až najednou se nepohnete dál. Manche kehren die Probleme unter den Teppich. Někteří zametají problémy pod koberec dann fallen sie drüber. A potom o to zakopnou. Andere lassen Gras drüber wachsen. Někteří přesto nechají narůst trávu. Und dann kommt ein Kamel und frisst das Gras und sie sind wieder da. A potom přijde velbloud, sní tu trávu a problémy jsou zase tady. Also wir müssen lernen, Konflikte zu lösen. Takže my se musíme naučit řešit konflikty. Viertens, kranke Familien zeichnen sich aus, dass sie keine klaren Grenzen haben. Takže za čtvrté, nemocné rodiny se vyznačují tím, že nemají žádné jasné hranice. Das ist ein ziemlich modernes Bild heute, man kann machen, was man will. A to je docela moderní obrázek dnešního světa, člověk si může dělat, co chce. Es gibt nicht ein Stopp und da hören wir auf. Neexistuje žádné stop a pak přestaneme. Es wird immer nur gefordert, gefordert, gemacht, gemacht, aber es gibt keine klaren Grenzen. Takže se neustále jenom něco požaduje a něco se dělá, ale nejsou žádné jasné hranice. Wenn ihr wissen wollt, wie gesunde Familien ausschauen, dann könnt ihr das einfach ins Positive übertragen. Pokud chcete vědět, jak zdravé rodiny vypadají, tak to prostě můžete obrátit do toho pozitivního slova smyslu. Fünftens. Za páté. Problem ist bei kranken Familien, dass man manipuliert wird und kontrolliert wird. U nemocných rodin je problémem to, že se tam snažíme jeden druhého manipulovat a kontrolovat. Es ist ganz schlimm, wenn man dem anderen sozusagen aufdrängt, was man glaubt, was richtig ist. Je velmi špatné, když se snažíme tomu druhému vnutit to, co si myslíme, že je správné a důležité. Die Kinder lernen schon als kleines Kind, wie man Mama und Papa manipulieren kann. Už děti se jako malé naučí, jak mohou manipulovat mámu a tátu. Wir sagen im Deutschen, da werden die Eltern um den Finger gewickelt. Že v němčině se říká, že si ty rodiče omotají kolem prstu. Damit man das kriegt, was man will. Aby oni dostali to, co chtějí. Und andererseits wieder, es gibt kein Vertrauen. A ještě z jiné strany, také neexistuje žádná důvěra. Es wird alles kontrolliert. Všechno se kontroluje. Ja, ihr Lieben, das sind fünf Punkte. Schauen wir uns den sechsten Punkt an. Takže to bylo těch pět bodů, můžeme se podívat na ten šestý. Kranke Familie zeichnet sich aus, wenn wenig Wertschätzung, Lob und Anerkennung ist. V nemocných rodinách je také velmi málo úcty a uznání. Es gibt viel Kritik. Hodně se kritizuje. Aber wenig Lob und Anerkennung. Ale málo se chválí a děkuje nebo uznává. Es ist alles selbstverständlich. Všechno je samozřejmost. Ja, einmal im Jahr macht man einen Muttertag und jetzt am 14. Februar ist was für ein Feiertag? 14. Valentín. Valentínstag. Takže ano, jednou za rok můžeme udělat Den matek a 14. února můžeme udělat Valentína. Wir feiern den nicht. Ale my ho neslavíme. Bei uns ist jeder Tag Valentínstag. My máme Valentína každý den. Wenig Wertschätzung ist krankmachend. Protože málo ústy způsobuje nemoci. Siebtens, strenge, intolerante Haltung zeichnen kranke Familien aus. Za sedmé, přísnost a netolerantní postoj také vyznačuje nemocné rodiny. Das ist fast das Gegenteil von Punkt 4. Keine klaren Grenzen. A to je v podstatě takový opak toho bodu 4, žádné jasné hranice. Wenn du dann das Gegenteil machst, sind das starre,
Grenzen und eine intolerante Haltung, die auch zerstört. Takže když to potom vezmeme za druhý konec, špatný konec, tak pak je to zase ta přísnost a netolerantní postoj. Und ganz interessant ist der Punkt 8. A velmi zajímavý je také ten bod 8. Man hat herausgefunden, dass Familien dann krank werden, wenn sie sich isolieren. Zjistilo se, že rodiny také onemocní, když se společensky izolují. Isolieren heißt im Englischen my home is my castle. Mm-hmm. V angličtině znamená izolace můj dům je můj hrad. Sie haben keinen Kontakt zu anderen Familien. Nemají pak už žádný kontakt s dalším rodinám. Sie leben nur in ihrer eigenen Suppe. Žijí jenom, přihřívají si pouze tu svoji vlastní polivčičku. Und das macht krank. A to působí nemoci. Ihr könnt das auch übrigens auf die Gemeindefamilie übertragen. Vy to samozřejmě můžete převést i na tu rodinu sborovou. Alle diese Punkte kannst du analysieren, ob eine Gemeinde, eine Kirche, eine Gemeindefamilie gesund ist oder krank ist. Na základě všech těchto bodů můžete zanalyzovat, jestli sborová rodina je zdravá. Wenn eine Gemeinde nur mehr für sich selber da ist und nicht für andere, ist sie krank. Pokud je nějaký sbor takový, že je tu pouze sám pro sebe a ne pro druhé, tak je to nemocný sbor. Also fragt euch, ist meine Gemeinde eine Familie im Sinne des Erfinders? Takže se ptejte sami sebe, je moje rodina a žije tady podle těch bodů? Ich habe also bewusst zuerst einmal das Negative aufgezeigt. Já jsem vědomě nejdřív ukázal to negativní. Denn durch das Negative kann man auch verstehen, was man jetzt machen soll. Protože díky tomu negativnímu člověk taky lépe porozumí, co by měl vlastně dělat. Gehen wir noch kurz durch, woran erkennt man gesunde Familie? Takže můžeme si ještě krátce projít na základě čeho člověk pozná zdravé rodiny. Können wir wieder? Hast du schon? Erstens offene und ehrliche Kommunikation. Takže za prvé otevřená a čestná komunikace. Ich darf mein Herz ausschütten, ohne dass ich sofort gemaßregelt werde. Já mohu vylít své srdce, aniž bych hned mě bylo řečeno, co mám dělat. Nicht gleich werten und aburteilen oder beurteilen, sondern einmal zuhören. Habe ich dich richtig verstanden? Neměli bychom hned začít hodnotit a odsuzovat nebo posuzovat, ale spíše se snažit porozumět. Viele Kinder trauen sich mit den Eltern nicht reden, sie wollen das den Eltern nicht sagen, sie haben Angst. Mnohé děti si netroufají svěřit se svým rodičům, protože mají strach. Zweitens, gesunde Familien zeichnen sich aus durch ermutigende Individualität. A za druhé, zdravé rodiny se vyznačují tím, že mají takovou pozbuzující individualitu. Ich darf ich sein. Já mohu být já. Und in meiner Persönlichkeit werde ich gestärkt und ermutigt. A já jsem povzbuzován tím, abych byl tím, čím jsem, abych měl svou osobnost. Drittens, gesunde Familien zeichnen sich aus durch besondere Hingabe und Treue. Za třetí se zdravé rodiny vyznačují takovou zvláštní věrností a odevzdaností. Ein Engagement für die Familie und auch mit dem Wissen, mein Partner und auch meine Kinder sind mir treu, machen das, was wir sagen. Takže oni se angažují v té rodině a prostě všichni si důvěřují v tom, že si jsou věrní a navzájem si pomáhají. Gesunde Familien zeichnen sich aus durch eine starke geistliche Ausrichtung. Zdravé rodiny se vyznačují také silným duchovním nasměrováním. Man hat herausgefunden, dass Familien, die einen Glauben pflegen, gesünder sind und glücklicher sind als andere. Také se zjistilo, že zdravé rodiny, věřící, takže ty rodiny, které jsou duchovní, tak se zjistilo, že jsou také silné a zdravé. Ich rede jetzt nicht davon, dass sie religiös sind. Nemyslím tím, že by byli nábožní.
weil manche sind religiös und gehen jeden Sonntag in die Kirche oder jeden Samstag in den Gottesdienst, aber das ist nicht eine geistliche Ausrichtung. Protože mnozí jsou nábožní, chodí každou neděli do kostela nebo sobotu do sboru, ale to ještě není ten význam toho slova duchovní nasměrování. Denn eine lebendige Verbindung zu einem lebendigen Gott durch Beten und Bibellesen macht liebevoll. Protože živé spojení s živým Bohem skrze modlitbu a četbu písma z nás činí lásky plné lidi. Viertens, haben wir gesagt, eine starke geistliche Ausrichtung. Fünftens, die sozialen Verbindungen machen gesund. Takže za páté, sociální vazby také činí tu rodinu zdravou. Nicht nur für sich selber da ist als Familie, sondern auch als Familie sich einbringt für andere Familien. Takže když tady nejsme sami pro sebe jako rodina, ale když se také jako rodina vlastně věnujeme druhým. Der Begründer der Christenheit, Jesus, hat einmal gesagt, das Salz, wenn es im Topf ist, wird dumm. Dumm? Okay. Ohne Geschmack. Okay. Takže pan Ježíš, zakladatel křesťanství, řekl, že sůl, která ztratí svoji slanost, je k ničemu. Das Salz gehört in die Suppe. Polévka patří, ta sůl patří do polévky. Das heißt, wir brauchen soziales Engagement, weil das hilft uns wieder und macht uns glücklich und gesund. Protože my potřebujeme tady to sociální angažmá, to dělá nás zdravé. Sechstens, gesunde Familien zeichnen sich aus durch eine gewisse Flexibilität. Takže zdravé rodiny, za šesté, se vyznačují také takovou jistou pružností. Nicht so starre Regeln, die dann nicht veränderbar sind, sondern ein aufeinander eingehen, soweit es das Gewissen erlaubt. Takže nemají tam být takové nějaké příliš upjaté hranice, ale určitá míra té flexibility, abychom byli schopni si navzájem vycházet vstříc. Siebtens, gesunde Familien zeichnen sich aus durch Lob und Anerkennung, durch Wertschätzung. Za sedmé, zdravé rodiny můžeme poznat také na základě toho, že si navzájem vyjadřují úctu, uznání, pochvalu. Aber bitte nicht nur, wenn jemand etwas Gutes gemacht hat. Ale prosím, ne pouze tehdy, když se někomu něco podaří. Weil wir geben ja oft Lob und Anerkennung nur nach einer Leistung. My často vyjadřujeme chválu a uznání pouze po nějakém výkonu. Hast du gut gemacht. To jsi udělal dobře. Aber es wäre auch schön, einmal eine Anerkennung zu bekommen ohne Leistung. Ale bylo by moc pěkné dostat také někdy uznání a chválu, aniž bychom něco vykonali. Dass du den anderen in seiner Persönlichkeit schätzt und nicht weil er etwas gemacht hat. Abychom vyjadřovali, že si těch druhých vážíme, protože máme rádi jejich osobnost, a ne protože něco udělali. Und letztens noch, gesunde Familien zeichnen sich aus, dass sie mit Konflikten kreativ umgehen können. A naposledy se zdravé rodiny vyznačují také tím, že jsou schopné řešit konflikty kreativním způsobem. Sie lösen und haben eine Möglichkeit, Konflikte zu besprechen und aufzulösen. Oni jsou schopni řešit konflikty a dávají si k tomu i příležitost. So, und jetzt wollen wir ein bisschen praktisch werden. Takže teďka chceme trošku mluvit prakticky. Wir sehen hier verschiedene Bereiche, in denen wir leben. My tady můžeme vidět různé oblasti, v kterých žijeme. Verschiedene Bereiche, die ihre Herausforderungen haben. A také různé oblasti, které obsahují různé výzvy. Die auch ihre Konflikte haben. Které taky mají své konflikty. Und die Frage stellt sich, wie können wir mit diesen ganzen Herausforderungen harmonisch leben? A vzniká tedy otázka, jak můžeme ve všech těchto výzvách a konfliktech prožívat harmonický život. Denn wir sind auf der einen Seite ein persönliches Wesen. Protože my jsme na jedné straně
osobnostní bytosti. Haben auch unseren Glauben und haben da Glaubensprobleme und Herausforderungen. Máme také svoji víru, máme tam různé takové výzvy v té víře. Wir haben körperliche, seelische und geistliche Probleme. Máme také zdravotní, duševní a duchovní problémy. Aber nicht nur Probleme, sondern auch Bedürfnisse. A nejen problémy, ale také potřeby. Wir haben die Ehe, die Herausforderungen hat, wir haben die Familie, die Herausforderungen hat und Erwartungen. A stejně tak výzvy nacházíme i v tom manželském životě, v rodinném životě. Dann haben wir noch einen Beruf auch noch. Jsou tam také i různá očekávání, ještě und i to zaměstnání. Die Gesellschaft möchte auch noch was haben von uns. A ta společnost od nás taky ještě něco chce. Die Kirchengemeinde möchte auch noch was von uns. A to sborové společenství od nás taky něco chce. Und jetzt kommt die Frage, wie können wir das alles in eine Balance bringen? A teď přichází ta otázka, jak to všechno můžeme přivést do takové rovnováhy. Ich, Beruf, Familie. Já, zaměstnání, rodina, sousedí. Und wir sind da oft sehr herausgefordert. A proto často stojíme pod velkým tlakem. Und was wir lernen müssen und was ich euch heute ein bisschen mitgeben möchte, ist, wir müssen Prioritäten setzen. A to, co se musíme naučit a co bych vám chtěl dneska předat, je, musíme si umět stanovit priority. So, jetzt habt ihr gut zugehört und jetzt macht ihr selber etwas, jetzt müsst ihr mitarbeiten. Takže teďka jste dobře poslouchali, ale teď budete muset spolupracovat. Ich hoffe, ihr habt jetzt einen Bleistift oder einen Zettel bei der Hand, dann nehmt ihn bitte. Já doufám, že máte po ruce nějaký papírek, nějakou tušku. Pokud ano, tak si ho můžete vzít. A máte teď následující úkol. Pokud nemáte žádný papír, tak si to zkuste aspoň představit v hlavě. Co? Diese verschiedenen Worte, 1, 2, 3, 4, 5, 6 Worte. Tady ta různá slova, 6 slov. Sollt ihr in die richtige Reihenfolge setzen. Byste měli poskládat do toho správného pořadí. Also, was kommt in deinem Leben als erstes, als zweites, drittes, viertes, fünftes, sechstes? Takže co by mělo být na prvním místě, na druhém místě, na třetím, čtvrtém, šestém? Und jetzt macht ihr zwei Listen. A měli byste udělat dva seznamy. Eine Liste, wie du das normalerweise jetzt täglich machst. Ten první seznam je, jak to ve skutečnosti ve tvém životě vypadá. Und die zweite Liste, wie wäre es richtig? A druhý seznam, jak by to bylo správně. So, mach das einmal im Kopf, wenn ihr keinen Bleistift habt, mach das im Kopf und du hast das Bleistift, schreib das auf. Was ist als erstes, als zweites, drittes und viertes? Takže zkuste tedy, pokud nemáte tušku, aspoň v té hlavě si to představit, nebo kdo má, si to napište. Ich gebe euch jetzt eine Minute zum Nachdenken. Dávám teď jednu minutu k přemýšlení. Dann werde ich euch fragen und ihr werdet mir bitte sagen, welche Reihenfolge ihr bis jetzt so gelebt habt. A pak se vás budu ptát a vy mě prosím říkejte, v jakém pořadí teď momentálně žijete. Und dann werden wir besprechen, welche Reihenfolge richtig wäre. A potom si můžeme prodiskutovat, jaké pořadí by bylo to správné. Also, ihr könnt jetzt ein bisschen nachdenken und ich hole mir dabei die Bibel. Takže vy teď můžete chvíli přemýšlet a já si donesu Bibli. Eine Liste, wie machst du es normalerweise immer? Und eine, wie wäre es richtig? Takže znovu opakuji ten první seznam, jak to běžně děláš, upřímně, a ten druhý, jak by to mělo být správně. Habt ihr schon beisammen? Ja. Boah, jo? Bist du aber schnell. Už máte něco trošku, představu? Ja. Jo? Okay. Ja. Gut, wer möchte uns sagen, welche Liste bei dir die normale gelebte Liste ist. Wie schaut's da aus? Takže kdo chce jít z kůži na trh a říct, jak to u něho vypadá? Jaký má pořadí v životě? Všetci se stydí. Tam? Mhm. Všetci se stydí. Ale Šemenzich. Ty Šemenzichy. Dana, single. Aha, takže já jsem. A to zůstává, jo, přátelé? Jsi stala. Takže já na prvním místě Bůh. Erste Stelle Gott. Dítě.
38 roku, 38 Jahre, Gemeinschaft. Tak já bez partnera a práce. Dann protože... ich ohne Partner und dann Arbeit ohne Ende. Dankeschön. Dankeschön. So, máme ještě nějaký další seznam? Jeder hat wahrscheinlich eine andere Liste. Já věřím, že každý má nějaký jiný seznam. So, du hast gesagt, du bist fertig. Also erzähl uns deine. Ty jsi nám řekla, že už jsi hotová, tak nám můžeš vyprávět svůj. Ne, já jsem jako říkal první bod já. Aha. Sie hat gesagt, die erste Stelle ich. Ja. Und das bedeutet auf Tschechisch ja. Ja. Okay. Okay, und dann zweitens? Takže, a jaká je teda, jaký je druhý pořadí? První. Arbeit? Arbeit. Děti, partner možná. Partner. Vielleicht. Partner. Viele byli děti, teď už nejsou tak. Früher waren das die Kinder, aber jetzt nicht mehr, ja. Okay. Ja. Hat jemand eine andere Liste? Má někdo ještě? Der Gott könnte dort auch sein. Der Gott könnte dort auch sein. Aha, jo, irgendwo. Ja, někde, že? Takže nejdřív já, potom dítě. Už velké dítě, 33 let. Gemeinschaft, potom společenství a potom Bůh. Možná nejdřív Bůh a pak to společenství. Takže vidíte, každý to dělá jinak. Hat jemand noch eine andere Liste? Má někdo ještě nějaký jiný seznam? Bitte. Tak... Všecko, co mám, jsem dostal od Pána Boha na prvním místě. Alles, was ich habe, habe ich von Gott bekommen. Also, er ist auf der ersten Stelle. Potom jsem já, ich. Potom jsem já, also dann bin ich. Ja. Potom jsou děti. Je. Dann sind die Kinder, potom jsou děti. Potom tam byla práce. Práce a společenství zdříva. No práce společenství, no. Und dann Arbeit und Gemeinschaft irgendwie zusammen. Práce nejsou koláče. Ohne Arbeit kein Kuchen. Und wo kommt der Partner vor? A ještě partner chyběl. No, ten žena. Sie ist gestorben. Okay. Dankeschön. So, was machen wir jetzt? Ist egal, lass es so. Ich habe hier verschiedene Beispiele. Mám tady různé příklady. Und ihr seht hier, da ist erstens Gott, zweitens die Kinder und drittens bin ich. A vy vidíte, že na prvním místě je Bůh, potom děti a pak já. Und ich habe bewusst das Wort ich hineingenommen. A já jsem tam vědomě přidal to já. Weil es nicht unbedingt um das negative Ich geht. Protože ne vždycky se jedná o to negativní já. Und ich kann manche verstehen, wenn sie Gott an die erste Stelle stellen und dann alles andere kommt und am Ende das Ich. A já mohu rozumět těm, kteří dají na první místo Pána Boha, potom všechno to ostatní a sebe naposled. Wenn sie das Ich als negatives, egoistisches Ich sehen. Pokud vidí to já jako negativní a egoistické. Aber ich habe das negative Ich nicht im Kopf gehabt, sondern du bist eine Persönlichkeit. Ale já jsem teď neměl na mysli to negativní já, ale to, že ty jsi osobností. Und egal, was du da dazwischen hast, du siehst zwischen dir und Gott, da ist wer. A je jedno, co tam mezi tím máš, ale tady vidíš, že mezi Pánem Bohem a tebou je kdo. Bei dem einen sind es die Kinder und der Partner und die Arbeit, alles ist zwischen mir und Gott. U někoho to jsou ty děti, u jiného partner nebo něco jiného, ale prostě je tam něco, co je mezi mnou a Pánem Bohem.
Das nächste Bild, schauen wir noch einmal. Další obrázek si můžeme prohlídnout. Da sehen wir wieder, wenn wir das Ich an das letzte, an die letzte Stelle stellen. Tady znovu vidíme příklad, když to já položíme na to poslední místo. Was ist zwischen mir und Gott? Co je mezi mnou a Bohem? You see here, da kann vieles zwischen mir und Gott sein. Vidíte, že tam může být hodně mezi mnou a Bohem. Und was ist zwischen mir und dem Partner? A co je mezi mnou a tím partnerem? Die Kinder. Děti. Ich erlebe das immer wieder. A já to neustále znovu prožívám. Dass wir hier falsche Prioritätenlisten haben. Že máme špatné nebo no, nesprávné takové seznamy priorit. Und wenn wir falsche Prioritätenlisten haben, dann wird unser Leben falsch. A pokud máme nesprávné seznamy priorit, tak potom i náš život bude špatný. Ja, es ist verständlich, wenn die Kinder noch klein sind, brauchen sie mehr Zuwendung. Je samozřejmé, že když jsou děti malé, tak potřebují více náklonosti. Aber es geht ja nicht um die Zuwendung, sondern es geht um die Prioritätenliste. Ale přece nejde o náklonost, ale o seznam priorit. Es geht auch nicht darum, wie viel Zeit investiere ich für Gott, Partner, Kinder. Také se nejedná o to, kolik času věnuji Bohu, partnerovi, dětem. Denn wenn es nach der Zeit wäre, dann müsste ich die Arbeit an erster Stelle stellen. Protože pokud by to bylo odvislé na čase, tak bych musel na první místo dát třeba práci. Ich kann nicht 12 Stunden nur mit Gott zusammen sein und nicht arbeiten. Já nemůžu být 12 hodin pouze s Bohem a nepracovat. Es geht aber um etwas anderes, nämlich um die Prioritätenliste. Jedná se tady o něco jiného, to znamená o seznam priorit. Wer ist mir das Wichtigste und was ist mir das Wichtigste? Co je pro mě důležitější? Kdo je pro mě důležitější? Du hast das Ich am Anfang. Ty jsi měla na začátku to já. Andere haben die Arbeit am Anfang. Jiní tam měli práci. Andere haben wieder die Kinder am Anfang. Jiní zase děti. Und alles dreht sich um die Kinder. A všechno se točí kolem dětí. Und am Ende muss man verstehen, dass die Ehen und Familien zerbrechen. A nakonec člověk musí pochopit nebo porozumět tomu, že ty rodiny se rozpadávají. So, lassen wir jetzt. Nein. Machen wir jetzt die zweite Runde. Wie wäre es richtig? Takže teď si můžeme udělat to druhé kolečko. Jak by to bylo správně? Wer hat die ideale Prioritätenliste, auch wenn er sie nicht gelebt hat noch bis jetzt? Kdo našel ten ideální seznam priorit, i když se mu třeba nedaří podle toho ještě žít? Jugend, die noch keinen Partner hat, kann sich denken, wie wäre es richtig, wenn ich einmal verheiratet bin. Wo kommt der Partner hin, wo kommen die Kinder hin, an welche Stelle? I ta mládež, i když ještě nemá partnera a rodinu, si může trošku promyslet, jak by to bylo ideální. Co si myslíš ty? Hast du schon eine Vorstellung? Máš už nějakou představu? Ja, wir beide. Vy dva? Mám, ale u mě je zvláštní práce, takže to je trošku... Jo, ja, ich habe aber bei mir ist die Arbeit ein bisschen besonders. Mám tam první Bůh. Takže první je Bůh, a v der erste Stelle ist Gott. Druhý já. Druhý jsem já, das zweite bin ich. Třetí partner. Třetí je partner, das dritte ist Partner. Čtvrté děti. Das vierte ist sind Kinder, also čtvrtý jsou děti. Práce. Páté jsou práce, fünfte ist Arbeit. A společenství. Sechste ist Gemeinschaft, šestá je společenství. Okay, danke. Děkuji. Hat jemand eine andere ideale Liste? Má ještě někdo to poskládané jinak, jak to považuje za ideální? Bůh, partner, děti a ostatní. Gott, partner, Kinder und das, dann das andere. Was spiegelt weiter? Kinder und dann? Gott, partner, Kinder und dann das andere. Und dann? Alles zusammen. Okay. Andere Ideallisten? Ještě nějaké jiné ideální seznamy?
Habt ihr keine Vorstellungen? Už nemáte žádnou představu o tom? Einmal so, einmal so. Einmal so, einmal so? Někdy to tak, někdy tak. Na, ihr müsst euch schon entscheiden. Das ist wichtig. Vy se musíte rozhodnout, to je důležité. Einmal so und einmal so. Nemůže to být někdy tak, někdy tak. Habt ihr eine Idee noch? Máte ještě nějakou myšlenku? Keine mehr. Už ne. Okay. Na, dann schauen wir uns einmal an, was die Betriebsanleitung des Schöpfers für Ehe und Familie sagt. Tak si se můžeme podívat, co o tom říká návod k použití našeho stvořitele. Die Bibel ist ganz wichtig für unser Leben. Bible je velmi důležitá pro náš život. Ich habe jetzt gerade mit den Jugendlichen einen Vortrag gehalten. Já jsem dneska měl přednášku na škole, nebo měl přednášky na školách s mladými dětmi. Ich habe ihnen gesagt, wenn du ein Auto kaufst, dann hast du im Handschuhfach eine Betriebsanleitung. A tam jsem jim říkal, když si koupíš auto, tak máš potom v přihrádce návod k použití. Wenn du ein elektrisches Gerät kaufst, hast du eine Betriebsanleitung. Když si koupíš nějaký elektrický přístroj, dostaneš k tomu taky návod k použití. Viele lesen die Betriebsanleitung nicht. Mnozí si návod k použití nečtou. Machen was sie wollen. A dělají si, co chtějí. Natürlich kannst du machen, was du willst. Samozřejmě, že si můžeš dělat, co chceš. Aber du darfst dich nicht wundern, wenn das nicht funktioniert. Ale nemůžeš se pak divit, když to nebude fungovat. Und wenn ich so in die Familien und in die Ehen hineinschaue, es funktioniert hinten und vorne nicht. A když se tak dívám na rodiny, tak vidím, že to nefunguje. Da sagt die Frau zum Mann, du bist mit der Arbeit verheiratet, nicht mit mir. Například žena říká, ty jsi provdal za svou práci a ne za mě. Und viele junge Paare, wenn sie Kinder bekommen, geht die ganze Energie in die Kinder. A u mnoha mladých párů, když dostanou děti, tak všechnu svou energii věnují dětem. Die Kinder werden größer und gehen weg. Děti vyrostou, jdou pryč. Und Mann und Frau haben nichts mehr miteinander, nichts mehr gemeinsam. A muž se ženou už nemají nic společného. Die Bibel sagt uns, was richtig ist. Bible nám říká, co je důležité, nebo co je správné. Die Prioritätenliste und da ist die Regel Nummer 1 die. Takže správné pořadí priorit a pravidlo číslo 1. Gott ist wichtiger als Menschen und Menschen sind wichtiger als Dinge. Bůh je důležitější než lidé a lidé jsou důležitější než věci. Ist das verständlich? Je to srozumitelné? Warum ist Gott an der ersten Stelle? Proč je Pán Bůh na prvním místě? Nebýt Boha nebylo by nás. Ohne Gott wären wir nicht. Ohne Gott gibt es keine Liebe, ohne Gott gibt es kein Leben. Er ist an der ersten Stelle. Bez Boha by nebylo lásky, bez Boha by nebylo života. On je na prvním místě. Wie mache ich das praktisch, dass ich Gott an die erste Stelle stelle? A jak to prakticky teda udělám, že postavím Pána Boha na prvním místě? Jak se to prakticky projeví? Muss ich ein Mönch werden? Musím se stát mnichem nebo jeptiškou? Wie machst du das, Gott an die erste Stelle stellen? Jak to uděláš, že postavíš Boha na první místo? Ich beginne mit ihm einen neuen Tag. Ja. Mit Gebet, mit Andacht. Ano, začnu si s ním nový den, s modlitbou, se zamyšlením. Was kann ich noch machen, Gott an die erste Stelle stellen? A jak bych ještě to mohl uvést do praxe, postavit Pána Boha na první místo v životě? Každodenní maličkosti. Tägliche Kleinigkeiten. Tägliche Kleinigkeiten, wie machst du das mit Gott? A jak to děláš s Bohem? Jak to myslíš? Wie schaut das praktisch aus, tägliche Kleinigkeiten? Prakticky, jestli bys to mohl víc popsat. Ich muss doch wohl do každé činnosti a nedovolím si bez něho dělat nic. Ich lade ihn in jede Tätigkeit ein und ich wage mich nicht etwas ohne ihn zu machen. Praktisch heißt das, dass du Entscheidungen nicht ohne Gott triffst. Ano, prakticky to znamená, že nečiníme žádná rozhodnutí bez Boha. Und du kannst arbeiten mit Gott arbeiten.
A ty můžeš pracovat a přitom pracovat s Bohem. Du kannst Rasen mähen mit Gott oder ein Brot backen mit Gott. Můžeš sekat trávu s Bohem a můžeš s Bohem péct chleba. Unsere älteren Geschwister in Österreich, wenn sie Brot gebacken haben und das Brot in den Ofen geschoben haben, haben sie immer gesagt in Gottes Namen. Někteří naši sourozenci ve víře v Rakousku dříve říkali, když třeba pekli chleba, dávali ho do trouby, tak v Božím jménu a strčili ho tam. Wir gehen nicht außer Haus ohne vorher zu beten, lieber Gott segne uns. A my nevycházíme z domu bez toho, aniž bychom se předtím pomodlili, Pane, požehnej nám. Bevor ich den Autostartschlüssel umdrehe, sage ich in Gottes Namen. A předtím, než otočím klíčkem v zapalování, tak taky neříkám, teda to neudělám bez Boha. Du kannst mit Gott Kinder erziehen, mit Gott Klo putzen, alles mit Gott machen. Můžeš s Pánem Bohem vychovávat děti, můžeš s Pánem Bohem čistit záchod. Gott ist wichtiger als Menschen, aber Menschen sind wichtiger als Arbeit. Bůh je tedy důležitější než lidi, ale lidi jsou důležitější než věci. Und das gilt auch für die Erziehung, wenn die Mama einen Wäschekorb hat mit viel Wäsche. A to platí také při výchově, když má maminka plný kouš prádla. Und das Kind sagt: Mama, ich brauche dich jetzt. A to dítě řekne: Mami, já tě teď potřebuji. Hast du die Kraft, den Wäschekorb stehen zu lassen und für das Kind da zu sein? Máš na to tu sílu nechat ten koš prádla stát a jít za tím dítětem? Oder sagst du, ich habe jetzt keine Zeit. A nebo řekneš, já teď nemám čas. To je tödlicher Satz. Ich habe jetzt keine Zeit. To je smrtelná věta. Nemám teď čas. Es ist wichtig, natürlich wirst du merken, ist dem Kind nur langweilig oder hat es wirklich ein Problem? Je to důležité, samozřejmě poznáš, jestli se to dítě pouze nudí, anebo má skutečný problém. Aber Menschen sind wichtiger als Arbeit und Dinge. Ale lidé jsou důležitější než věci a práce. Also ist die nächste Reihenfolge also die, zuerst Gott, dann kommt der Mensch und dann kommt die Arbeit. Takže to správné pořadí priorit je nejdřív Bůh, potom člověk a potom práce. Und als Menschen bist auch du dabei. A pod tím slovem člověk tam patříš i ty. Du bist auch ein Mensch. Ty jsi taky člověk. Das heißt also nicht so selbstvergessen sein, dass du für alle anderen da bist und für dich selber keine Zeit hast. Takže bychom si měli dávat pozor, abychom nezapomínali sami na sebe, že tu budeme pouze pro druhé a nebudeme myslet vůbec na sebe. Und ich sage euch das aus praktischer eigener Erfahrung. A já vám to říkám z praktické vlastní zkušenosti. Denn ich hätte auch, wenn ich nicht mein Leben geändert hätte, meine Familie zerstört. Protože i já, pokud bych nezměnil svůj život, tak bych zničil svoji rodinu. Das ist wichtig für dich als Pastor. A to je teď důležité i pro tebe jako kazatele. Wenn du Gott an der ersten Stelle hast, pokud máš Boha na prvním místě, hast du die Arbeit auch an der ersten Stelle. Tak máš pak práci taky na prvním místě. Und die Gemeinde auch. A ten sbor taky. Und ich habe ein schlechtes Gewissen gehabt, wenn ich mit den Kindern gespielt habe. A já jsem měl špatné svědomí, když jsem si hrál se svými dětmi. Weil ich mir dachte, ich könnte Bibelstunden geben, währenddessen gehen Menschen verloren und ich spiele mit meinen Kindern. A protože jsem si myslel, já bych mohl dávat biblické hodiny, mezi tím lidé umírají ztracení a já si tady hraju s dětmi. Ich habe damals niemanden gehabt, der mir gesagt hat, was die richtige Prioritätenliste wäre. Tehdy jsem neměl nikoho, kdo mi řekl, co by bylo tím správným pořadím priorit. Wir haben keine Ehevorbereitung bekommen. Neměli jsme žádnou přípravu na manželství. Wir in Österreich waren die ersten, die Ehevorbereitung geplant und organisiert haben. My jsme byli v Rakousku ti první, kteří naplánovali a zorganizovali přípravu na manželství. A já doufám, že vy tady máte přípravu na manželství. Jetzt, mindestens jetzt schon. Alespoň teď. Damit wir ganz anders in die Beziehung hineingehen. Abychom mohli vstupovat do těch vztahů zcela jinak. Wir machen vieles kaputt, wenn wir die falsche Prioritätenliste haben. Hodně tím zničíme, když máme špatný seznam priorit. Die zweite Regel heißt. Takže druhé pravidlo se nazývá.
Christen kommen vor Nichtchristen. Křesťané patří před nekřesťany. Galater Kapitel 6 Vers 10 heißt es: Zuallererst an des Glaubens genossen. U Galatským 6:10 je napsáno, že bychom především měli pomáhat těm našim sourozencům víry. Also, das nächste Bild zeigt uns die richtige Prioritätenliste, zuerst Gott, dann kommt der Mensch. Takže ten, tady máme znovu rozšířený ten seznam priorit, nejdřív Bůh, potom člověk. Bei den Menschen kommen zuerst die Christen und dann die Nichtchristen. A u těch lidí tam přicházejí nejdřív křesťané, pak nekřesťané. Protože bychom nejdřív se měli starat o tu rodinu víry. Das nächste ist dann die dritte Regel. A další je to třetí pravidlo. Erst Timotheus Kapitel 3 Vers 2 bis 5, da heißt es: Familie ist wichtiger als Gemeinde. U prvního listu Timotea 3, 2 až 5 je napsáno, že rodina je důležitější než sbor. Du musst zuerst in der Familie zeigen, dass du Christ bist, dann kannst du es auch in der Gemeinde zeigen. Musíš nejdřív ukázat v rodině, že jsi křesťanem, a teprve potom to můžeš udělat ve sboru. Und somit schaut die richtige Prioritätenliste so aus. Nächstes Bild. A tak vypadá tady znovu ten správný seznam priorit. Dann kommt der Mensch. Takže za prvé Bůh, potom přichází člověk. Der Mensch zuerst ich und dann das die anderen, du hast Christen, Familie und die Gemeinde. Takže u těch lidí nejdřív já a potom to přichází ti další lidé, nejdřív křesťané a mezi těmi křesťany rodina a sbor a pak nekřesťané. Dann kommt die Arbeit. A potom práce. Die Regel Nummer 4. Čtvrté pravidlo. Und die heißt Epheser Kapitel 5. Der Partner ist wichtiger als die Kinder. A tady se vychází z Efeským 5, 5. kapitoly a znamená to, že partner je důležitější než děti. Das ist ganz logisch. Wen hast du zuerst gehabt, die Kinder oder den Partner? A je to úplně logické, koho jsi měla dřív nebo měl? Nejdřív partnera, ne nejdřív děti nebo partnera? Ganz klar, du hast in Epheser Kapitel 5 zuerst die Partnerschaft und dann kommen die Kinder in Kapitel 6. Je to úplně jasné, nejdřív máš v 5. kapitole Efeským partnerství nebo manželství a potom v 6. kapitole děti. Das haben wir bei uns in unserer Familie immer spielerisch gemacht. A to jsme vždycky tak hravě představovali v naší rodině. Sisi und ich, wir waren immer sehr eng beisammen, miteinander. My jsme byli se Sisi vždycky velmi úzce spojeni. Die Kinder wollten immer zwischen Mama und Papa hinein. A ty děti vždycky chtěli běhat mezi maminkou a tatínkem. Wir haben sie nicht hineingelassen. A my jsme jim to tam nedovolili. Nein, Papa und Mama gehören zusammen. Ne, my jsme jim řekli, tatínek s maminkou patří k sobě. Wir haben einen Kreis gebildet und haben die Kinder fest umschlossen, aber nicht zwischen Papa und Mama hinein. My jsme třeba vytvořili kruh a tak jsme je jakoby objali v tom kruhu, ale nedovolili jsme jim, aby stáli mezi námi. Das war ein richtiges Spiel. To byla opravdová hra. Wir wollten ihnen deutlich machen, du kannst Papa und Mama nicht ausspielen. A my jsme jim chtěli jasně ukázat, že si s maminkou a tatínkem nemůžou zahrávat. Wir sind eine Einheit. My jsme jedna jednotka. Denn ich habe die Kinder nur 20-25 Jahre und dann gehen sie. Protože já mám ty děti tak možná 20-25 let a potom si jdou po svých. Ale mein Partner habe ich das Leben lang. Ale svého partnera mám po celý život. Eines Tages ist die Sisi da gesessen, der Sohn neben ihr und ich habe mich dann neben den Sohn hingesetzt. Noch einmal. Eines Tages ist die Sisi da, daneben der Sohn und dann habe ich mich hingesetzt. Jednoho dne seděla Sisi vedle ní ten syn a já jsem se posadil vedle syna. Und dann sagte mein Sohn: Jetzt sitze ich zwischen euch beiden. A pak řekl ten můj syn: Teď jsem se posadil mezi vás dva. Aber da war er schon älter und dann hat er schon verstanden, worum es geht. Ale tehdy byl už starší a moc dobře rozuměl, o co jde. Also lasst euren Kindern wissen, auf welche Prioritätenliste ihr habt. Takže dovolte nebo dejte svým rodinám nebo svým dětem vědět, jaké máte priority. Ich zeige euch es ein bisschen anders in der nächsten Folie. Já vám to ukážu také trošku jinak na dalším slajdu. Also, erstens Gott. Za prvé Bůh. Und zweitens komme ich. A za druhé přicházím já.
Die Bibel sagt, du sollst Gott lieben von ganzem Herzen und ganzer Seele und mit allen deinen Kräften und da darf nichts dazwischen sein. Bible říká, že máme milovat Boha celou svou silou, celou svou myslí, celou svou duší a nic nemůže stát mezi tím. Und wenn du Gott liebst von ganzem Herzen und ganzer Seele, dann kriegst du die Kraft von Gott, deinen Nächsten auch zu lieben. A pokud miluješ Boha celou svou bytostí, celým svým srdcem, tak potom od něho obdržíš také sílu milovat i ty další lidské bytosti. Sag mir also, wie stark deine Beziehung zu Gott ist und ich sage dir, wie lieb du zu deinem Partner sein kannst. Řekni mi, jak silný je tvůj vztah k Bohu a já ti řeknu, jak jsi schopen milovat svého partnera. Dann kommt die Reihenfolge, dann kommt der Partner. A potom teprve přichází to další pořadí. Das heißt, Partner. Nicht, dass ich die meiste Zeit für Gott und dann die zweitmeiste Zeit für mich und die drittmeiste Zeit für den Partner haben darf. To neznamená, že nejvíce času strávím s Bohem, potom sám se sebou a pak s partnerem. Sondern so wie ich alles mit Gott bespreche, bespreche ich alles zuerst einmal mit dem Partner und nicht mit der Gemeinde oder mit den Kindern. A stejně tak jako když nejdřív něco nejdřív prodiskutuju s Pánem Bohem, tak stejně tak i nejdřív všechno prodiskutuju se svým partnerem a ne pak a ne nejdřív s dětmi nebo se sborem. Und ich kann auch arbeiten, aber der Partner weiß, ich denke an ihn. A já můžu i pracovat, ale můj partner ví, že na něho myslím. Du hast von Kleinigkeiten gesprochen. Ty jsi mluvil také o těch maličkostech. Ein kleines SMS, hab dich lieb. Třeba taková krátká SMS, mám tě rád. Bitte bete für mich, es geht mir nicht gut. Prosím, modli se za mě, není mi dobře. Was soll ich tun, was meinst du? Co mám dělat, co si myslíš? Dann weiß der Partner, er ist an der richtigen Stelle. Potom ten partner ví, že je na tom správném místě. Aber wenn das alles nur in die Kinder geht, dann ist da etwas falsch. Ale pokud všechna ta energie jde pouze do dětí, tak pak něco nehraje. Wir werden das am Sonntagnachmittag besprechen, wenn wir über Erziehung sprechen. A my si o tom budeme povídat v neděli odpoledne, když budeme mluvit dass o výchově. Dass ihr beide eine Einheit seid, Partner und du, um die Kinder dann richtig zu erziehen. Že vy dva, ty a tvůj partner jste jednou jednotkou, proto abyste pak mohli správně vychovávat své děti. Ich bitte euch, überdenkt eure Prioritätenliste. A já vás moc prosím, přehodnoťte svůj seznam priorit. Und so wird dann auch eure Familie und eure Ehe sein. Protože tak potom bude vypadat také vaše manželství a vaše rodina. Und letztlich hängt und steht und fällt es mit mir. A nakonec všechno je nebo všechno stojí, všechno je závislé na mě a všechno padá na tom na mě. Meine Entscheidung, wo hole ich mir die Kraft? Moje rozhodnutí, odkud si budu brát sílu? Wenn der Gott des Himmels mein Partner ist, dann habe ich die Kraft der Liebe für den Partner, für die Kinder und für alles andere. Noch einmal. Wenn Gott an der richtigen Stelle steht, dann habe ich die Kraft, den anderen zu lieben, so wie Gott es will. Když Pán Bůh stojí na tom správném místě, tak potom máme sílu milovat ty druhé tak, jak es mám. Darf also zwischen mir und Gott nichts stehen. Takže mezi mnou a Bohem nesmí nic stát. Denn wenn ich Gott liebe von ganzem Herzen und von ganzer Seele, dann kann ich auch den Nächsten erst lieben. Protože když miluji Boha celou svou silou, celou svou bytostí, tak potom jsem schopen milovat i ty druhé. So hängt und steht und fällt also meine Familie mit mir. A tak všechno je závislé na mě, všechno stojí a padá i to manželství, ta rodina na tom, jaký jsem já. Meine Familie ist so gut, wie ich selber bin. Moje rodina je tak dobrá, jako jsem já sám. Also möchte ich euch ermutigen, ganz eng mit Gott zusammenzuarbeiten. A tak bych vás chtěl pozbudit, abyste velmi úzce spolupracovali s Bohem. Ihn allein als die Quelle eurer Liebe zu erfahren. Abyste ho mohli prožít jako jediný zdroj své síly. Und nicht den Partner. A své lásky, a ne partnera. Wir haben das gelernt, als wir geheiratet haben. My jsme se to naučili, když jsme se vzali. Hat unser Pastor eine Hochzeitsansprache gehalten. Když jsme se brali, tak náš kazatel měl takové svatební kázání. Da sitzen wir unten in der Kirche und er sagt zu uns. A tak tam sedíme v tom kostele nebo v té církvi a on nám říká.
Wer glücklich werden will, soll nie heiraten. Kdo chce být šťastný, neměl by se nikdy brát. Dokážete si to představit? Sedíme v kostele a ten farář nám říká, kdo chce být šťastný, neměl by se nikdy brát. A my jsme přece chtěli být šťastní. Ale on měl pravdu. Er hat gesagt, wer glücklich werden will, soll nie heiraten, sondern wer glücklich machen will. On řekl, kdo chce být šťastný, neměl by se nikdy brát. Nýbrž ten, kdo chce činit šťastným. Ah, da ist das Geheimnis. Noch das was, ja. Warte, bis ich später. Sofort. Wer glücklich machen will. Es geht also darum, dass ich den Partner nicht als Quelle meiner Liebe erkennen darf. Takže kdo chce činit šťastným, jde o to, že toho partnera nemám brát jako zdroj své lásky a štěstí. Nýbrž Boha jako zdroj své lásky. A partnera mohu vnímat na nejvýš jako objekt mé lásky. Also habt ihr heute vieles gelernt und ich wünsche euch alles Gute. Takže jste se dneska mohli hodně naučit, já vám přeji to nejlepší. Fortsetzung folgt morgen Vormittag, Nachmittag. Pokračování zítra dopoledne, odpoledne. Gottes Segen dich. Pán Bůh vám požehnej.